víc romantický? Samozřejmě já. Jo, no. Kdo umí vařit? Já nevařím. Jo, no. Kdo víc prdí? Katie! Ne, Jo. Katie. Kdo se víc naštvává? Jo. Kdo je větší bordelář? Rex. Nic moc. Ale jo. Okay. Kdo jí víc sladkostí? Rexy. Jo. Na zdravíčko. Jo, děkuju. Kdo by přežil déle na opuštěném ostrově? Já. Ty Jo. Já. Pozitivská energie. Ja. Na zdraví.